Dobrý podvečer, vážení přátelé. Je tady opět pořad nad dopisy posluchačů s interakcí a opět, protože mám od 19 hodin pozvaného pana docenta Radima Valenčíka, jehož pořad poslední jsem musel odříci z důvodu, jsem měl těžkou chřipku, měl jsem vysoké horečky, takže bych to asi nezvládl. Takže ten tady dnes vystoupí od 19 hodin, protože kromě pondělka je zaneprázdněn. Takže dnešní pořad bude do 18.30 hodiny, 18 hodin 30 minut, abych se s panem Radimem Valenčíkem mohl v klidu spojit a vyladit zvuk. Ono to není tak jednoduché po tom Skypeu, to se musí vždycky vyladit. Tak a dnešní pořad začnu. Samozřejmě, telefon je zapnutý, ale poprosil bych teď, abyste když tak psali SMSky, protože mám k vám několik věcí, které bych si rád tady řekl. Za prvé, říkám to asi po 156. problém telefonování. Každý elektronický vysílání, neboli každé elektronické médium, počínaje frekvenčními rádii. Já vím, že se to určitým odborníkům nelíbí, že říkám frekvenční, ale vysílají na určitých vlnových frekvencích, tak tomu říkám frekvenční, ať se jim to líbí nebo ne. Každý tomu rozumí. Tak i na těchto rádiích je zpoždění až 37 vteřin. To znamená, že to, co vyslyšíte, tak já jsem řekl před 37 vteřinami. Je problém s voláním. A vy, kdo voláte někdy do nějakých jiných rádií, třeba Country Rádian, kde jsou také živé vstupy posluchačů, tak víte, že i tam to ty moderátoři na to upozorňují. To znamená, že když vy zavoláte a zrovna host hovoří nebo je obsazeno, takže ten telefon nemohu zvednout. Dělá se to tak, že ten člověk, který zavolá, tak a hned se to nezvedne, protože to není technicky možné to hned zvednout, tak počká, ti, co tam volají k nám, pravidelně to vědí, počkej na telefonu, protože když nemají puštěné rádio, které tam prolíná se a je slyšet a ruší to vysílání, tak z toho telefonu slyší, co se hovoří. Počkají, protože slyší i hovořit hosta. A já vždycky potom vyzvu toho volajícího, že už může hovořit. Vždycky, v každém pořadu a především při exponovaných hostech, například při tom, když je tady Tomio Okamura, tak těch telefonátů tady bylo přes 50. Každý rozumný člověk uzná, že ve 3/4 hodině, v 50 minutách interakce nemůžou být zodpovězeny všechny dotazy. To je jedna věc. Nemůžou být zodpovězeny ani všechny SMSky, bylo jich 71. Takže ty SMSky v době, kdy hovořil Tomio Okamura, jsem projel. Pokud se netýkali tématu, pokud byli úplně mimo, tak jsem je nečetl, protože pokud nejsou k tématu, tak nemá smysl rozšiřovat další témata, to bychom se nikam nedostali. A říkám neustále, s tím telefonováním to je problematické z toho důvodu, co jsem uvedl. Každý, třeba například teď při Tomio Okamurovi, nám volal asi třikrát náš kamarád, stálý posluchač, SPďák, Pepa ze Severu. A taky se na ně nedostalo. Ne, že bych nechtěl, ale zkrátka buď volal, když někdo už byl na drátě a čekal, anebo volal v době, kdy Tomio hovořil a pak už to nevydržel. Takže to se stane u každého a všichni, kdo jste někdy zkoušeli zavolat do jiného rádia, i velkého rádia, teda ne internetového, ale frekvenčního nebo do České televize, tak víte, že se tam nemůžete dovolat pokaždé, že to zkrátka je nemožné. Není to v silách člověka, aby vyhověl všem volajícím. Vždycky je víc volajících než vysílacího času k dispozici. Dokonce, když jsem měl tuhle posledně autem, tak tam volala do country rádia nějaká paní, která říkala,
Já už tam volám 14 dní každý den a nikdy se na mě nedostalo, tak jsem strašně šťastná, že jsem teďka tady v tom vysílání. 14 dní ta paní tam volala den co den a nedostalo se na ní. Je to náhoda, není to úmysl. A proto mě vždycky může nadzvednout člověk, který v tom vidí zlý úmysl. Jeden takový mail vám přečtu vám ho naprosto celý a těm nevěřícím Tomášům ho můžu přeposlat, pokud budou mít zájem, že si nevymyslím ani jediné písmeno. Dotaz se to nazvalo. Tak prvá, je to Slovák, prosím vás. Takže to budu číst slovensky a omlouvám se všem Slovákům, že jim budu mršit jejich krásnou řeč, protože slovenčina je krásná řeč, já slovensky velice dobře rozumím, čtu ve slovenčině knížky, ale stejně tak jako Slovák, když mluví česky, tak to pro Čecha působí směšně, tak i pro Slováka působí směšně, když Čech mluví slovensky. Ale protože to je napsané ve slovenštině, tak to přečtu tak, jak je to napsané, doslova do písmene. Tak prvá věc. Okrem propagandy pre stranu Tomia Okamuru. Tři tečky. Prečo nepušťate jiných lidí do telefonátů? To snáď nemyslíte vážně, že jsme všetci tak debilní, že sa nikto jiný nedovolí. A bežte do hajzlu. Už keď to tak musím napísat, tě akože dotazy v úvozovkách, čo vám pristanu na SMS-kách. Nerobte si z ľudí srandu. Hej, a čo by sa stalo, keby ste povolili diskuziu na príspievkoch na YouTube? Ste múdry človek, čo má určite veľa za sebou. Dajte sa dokopy a preštante fajčiať a kašlať do relácií. Okrem toho je tam určite tlačítko mute na tom vašom mixpulte. Jo, a pani Zikmundová, bylo to napsáno teda gramaticky naprosto špatně. Nemá chybu, pozdravujem. Keď chcete reakciu, není problém. Slavo Děbnár 777 074 227. Tak, pane Děbnáre. O tom, že nepouštím lidí do telefonáty, do vysílání, jsem hovořil. U vás to nebyl určitě úmysl. My jsme museli pro lidi, kteří nás takhle uráží, udělat blacklist. Černou listinu, abych mluvil česky. A tito lidé se k nám nedovolají. Pane Děbnár, s telefonem 777 074 227 právě jste byl na tuto černou listinu zařazen. Ani neskoušejte volat. Už se nedovoláte, zkrátka nám ten telefon se neobjeví. Takže, a proč to? Já jsem ochoten a snažím se v těch stovkách mailů reagovat na všechny důležité maily. Vždycky reaguju slušně. I ve vysílání používáme slušné výrazivo. Nemám rád urážky. Když něco řeknu, tak to říkám slušnou formou a faktologicky. A nenechám se urážet od nikoho. Ani od vás. Takže, za prvé, všechny SMSky, které nám chodí, mám uložené, jsou k dispozici. Mohu je klidně někomu ukázat, protože si nemám potřeby vymýšlet. To je jedna věc. Druhá věc. Někdo zkrátka kouří a ve svých téměř 71 letech se to projevuje tím, že občas mi zaškrábe v krku a zakašlu, hlavně teď zimně. A někdo je hold neskutečně hloupý. Víte, jaký je, pane Děbnáre, rozdíl mezi kuřákem a hlupákem? Kuřák může být člověk, který pro společnost udělá spoustu dobrých věcí. Hlupák pro společnost, ale ani pro sebe, není schopen udělat nic. A to je ten rozdíl. A co se týče paní Zikmundovou, máte pravdu, ta nemá chybu. Ale paní Zikmundová nedělá pořady živé. Všechny její pořady jsou jiného typu. Takže paní Zikmundové se do pořadu dovolat nemůžete. A pokud se dovoláte do pořadu, jediná výjimka jsou pořady s paní Monikou Pilony, tak tam to kolega Duka ty telefony obhospodařuje. A stejně tak jako já, i on není schopen, protože to není v lidských silách,
vzít telefonáty všechny. Oni jsou pořady, které mají i vysokou sledovanost, ale daleko méně dotazů. Tamto problém není vzít každý telefon. Když tam přijde na tu interakční část, když tam přijde, dejme tomu, 5 dotazů, 5 telefonátů, tak to není problém. Jestliže vám těch telefonátů tam přijde 50 a 70 SMSek, u člověka, jako je Tomio, který nedokáže hovořit stručně, jasně a krátce, jako to dělá třeba Tomáš Vandas, tak těch telefonátů i těch SMSek se tolik neprobere. To je zkrátka tak. Jenomže to vy, pane Děbnáre, na telefonním čísle 777 074 227 nikdy v životě nepochopíte. Takže pro vás už jsem do toho hajzlu tedy šel. Ale vy si u nás už neškrtnete. A znova opakuji, je to jenom proto, že jste urážel. Pokud byste neurážel, tak bych vám to vysvětlil, ale já nevěřím, že byste to pochopil. Říkám to tady neustále. Tak a teď jsem mu další věci. A znovu poprosím o chvilku strpení s telefonáty, když tak můžete psát zatím SMSky, protože telefonáty brát teď chvíli nebudu. Mám tady výzvu a bylo to už uvedeno v SMSce přímo v pořadu s Tomem Okamurou, že pan VK přijal výzvu na duel, kterému ho opakovaně vyzval Tomio Okamura. A teď si představte, co napsal, ani to nebyl pan VK, prosím. Jo, byl to, ano, napsal maila přes někoho jiného, ani to nebylo přes jeho vlastního mailu, zkrátka přes prostředníka napsal tuto výzvu. A já ji přečtu celou a okomentuju. Mám k tomu od Tomia Okamury, se kterým jsem před vysílání hovořil, tak tomu mám pověření. To je jenom, že si to nevymýšlím. Výzva VK přišlo. Výzva ke společnému pořadu na svobodném vysílači CS o zákonu k domobranám a zbraním. Veřejně vás tímto poprosím, moment, o účast v diskuzním pořadu přes Skype na svobodném vysílači CS na základě dohody s moderátorem na SVCS, ani bych to nenazýval duelem, ale spíše panelem, kde vám rád jako bývalý důstojník ozbrojených sil ČSSR vysvětlím základní teze o domobranách, koncepci lidových milicí a domobran, jejich úlohu na řízení pořádku a obrany státu, úlohu milice pro obranu a boj s nepřítelem, po jeho průniku hranic, mohu nabídnout zkušenosti s legislativy v USA, National Guard a můžeme probrat všechny aspekty hrozeb, které vyplývají z Hamáčkova drakonického zákona. Tak, tolik originál text. Není celý, ještě budu pokračovat. Teď moje vysvětlení. Tomio Okamura, Radek Koten, ale i Radovan Vích a především Jiří Kobza veřejně tady prohlásili už několikrát Tomio Okamura, že nehodlají hovořit po Skypeu s jakýmsi anonymem. Opakovaně a veřejně ho vyzývali, aby přišel k nám do studia Svobodného rádia v přímém přenosu, Francouzi tomu říkají tête-à-tête, tedy z očí do očí, aby se tady mohli o tom pohovořit. A co na tu výzvu, řekl VK, pozval je na Skype do svobodného vysílače, což oni, tedy tito představitelé, které se jmenoval, zásadně odmítají. Zásadně odmítají. Oni nechtějí hovořit s jakýmsi anonymem. Oni chtějí, aby přišel do nějakého studia, kde by byl moderátor, který by do toho moc nezasahoval, a v mém případě ne, ale kdyby byl osobně přítomen. A to je meritum věci. To je meritum, nebo jádro pudla, abych to řekl česky, té výzvy, opakované výzvy Tomia Okamury a Jiřího Kobzy. Že se nechtějí bavit s anonymem. Všichni politici nesou svou tvář na trh. Všichni vlastenci, slušní lidé, nesou svou tvář na trh veřejnosti. Všichni je znají.
Já od roku 1998 jsem v novinách veřejně kritizoval, protože v tom roku se to zlomilo, jsem kritizoval dění v našem státu. Kritizoval jsem způsoby vlády a tak dále. Vždycky jsem u svých článků uveřejnil fotografii v těch novinách a všichni a své vlastní jméno, takže si všichni mohli dohledat i moji adresu. Pan VK se zaštiťuje obavami o rodinu. Je to lež, lež, lež. Od roku 1998 je známá moje rodina, já se s ní ani netajím, a nikdy od toho roku 1998 nebyla cílem útoků sluníčkářů, ale i orgánů činných v trestním řízení, nikdy nebyla cílem moje rodina, mé dcery, zeťové, vnuci a vnučky. Nikdy. Ale pan VK má strach? Je to lež. Nic jiného než lež. Tak, tady a poslouchejte pozorně. Nikdo proti SPD žádnou kampaň z Aeronews nevede. Naopak usilujeme o to, abyste neuhýbali před zodpovědností za chybné kroky svých poslanců, jakými byly podpisy 4 poslanců SPD pod skandální Hamáčkovou předlohu zákona. Mluvím tedy o paragrafu 3 v hlavě 2 a o něch 3 bodech a nepodíleli se na spolupráci na zákonech, které pochází od ČSSD. Není možné jeden týden tvrdit, že vaši poslanci podepsali předlohu zákona, která domobrany nezakazuje, a další týden tvrdit, že vaše strana nemá se zákonem nic společného. Viz váš příspěvek na Facebooku s fotografií pana plukovníka Obrtela a výrok ve výše uvedeném videu. Pan VK dokonce Tomia Okamuru osočil, že zneužil fotografii Marka Obrtela pro své politické cíle. K tomu se tak vyjádřím. Tak nevede žádnou kampaň s AE News. Server Aeronet nikdo neznal. A Martin Dukát se na něj náhodou dostal a říkal pan VK, že tam jakýsi pan VK, že tam měl docela dobré informace a zajistil ho jeho účast tady na Svobodném rádiu. Já jsem s ním dělal strašně dlouho pořady, ale poslední 3/4 rok, půl rok až 3/4 rok našich společných pořadů jsem zjistil, že pan VK je manipulátor a že lže. Takže jsem si tam dal takové, a posluchači to nepochopili a nadávali mi, proč se bavím o vozíkách u supermarketu. No, protože jsem se optal, jak vypadají vozíky v supermarketu kde on to tam je, ve Frankfurtu nad Mohanem, nebo nad Rýnem. A on mi tam popisoval vozíky, které jsou ve Walmartu v USA, protože tam ty vozíky v těch obchodních centrech v Německu jsou naprosto stejné jako tady u nás. To jsme měli zjištěný. Další věc byla, když jsem se ho ptal, jaké tam je počasí, protože tam jsem měl známého člověka přímo z toho města a on to nevěděl a zamlouval to. Další případ lhaní bylo, že, a to už opakuju po několikáté, ale musím to opakovat, protože opakování je matka moudrosti, že byla dálnice přeplněná. Okamžitě během toho pořadu jsem, nebo po pořadu jsem dostal telefonát od jednoho mého známého, který tam pracuje a jel po té dálnici, byla bez jakéhokoliv provozu velkého. Za to jsem se dočetl, že v tu dobu byla ohromná záspa na jižní spojce u Lanového mostu ten den. Tak, ale to jsou jenom takové věci, které mi, takové indicie, které mi už tehdy říkali, že pan VK nežije v Německu. A už jenom vyslovování jména ministra vnitra tehdy Horsta Seehofera, tak on ho vyslovoval anglicky Seehofer. Žádný Němec by to neřekl. Podívejte se na Zdeňka Chytru, který tam žije 8 let a tu němčinu zná perfektně. Totéž, a znova to opakuji, on tam vyprávěl s tím německým tvrdým, drnčivým R, EO,
Každý, kdo mi německy, tak ví, a kdo tam někdy byl, že Němci nikdy tohle to neříkají, ale říkají euro. To jsou indicie, které naprosto jasně vypovídají o lživosti tvrzení, že pan VK žije v Německu. Jednou nám řekl, že má malé děti, že má o něch strach. Po druhé, za nějaký čas, třeba za rok, řekl, že má dospělé děti. Další rozpory. A všechno to lze najít na našem archivu. Tyto jeho rozpory lze vyhledat. A my jsme si tu práci dali, konkrétně Martin Dukát. Další věc. Říká, že vede velkou mezinárodní firmu, která se zabývá strojírenskou technologií, on jako inženýr strojař. Tady čte, jako bývalý důstojník ozbrojených sil Československé socialistické republiky. Tak je strojař a nebo důstojník? Mám tady spoustu známých, a vy to víte, z řad vojáků, například Ivan Kratochvíl, který má taky titul inženýra, protože všichni, kdo vyštudovali vojenskou akademii, aby mohli být vysokými důstojníky, tak tento titul měli právo získat. Ale nikdy by Ivan Kratochvíl o sobě neřekl, že je strojař nebo že je ekonom. Je to voják. Ale tento člověk o sobě tvrdil, že byl strojař, že je strojírenský inženýr a najednou je důstojník ozbrojených sil Československa. Vidíte další rozpor? Jednou vyprávěl, že dělá strojírenské zařízení. Za ní určitý čas říkal, že dělá vzduchotechniku. Asi počítá vzduchotechniku jako strojní zařízení. A další nesrovnalosti. Takže, ale teď o tom nikdy nikdo proti SPD kampaň s AEN nevedl. Týden před volbami v roce 2017 do parlamentu vyrukoval pan VK na svém Aeronetu článkem, kde dehonestoval SPD týden před volbami, že vyhloučili ze svého středu vlastence a já nevím, pomalu lidového vůdce národa nějakého, jakého si Jana Kopala, já ho neznám, v životě jsem ho neviděl a jeho jméno jsem slyšel teprve poprvé až tehdy. Já jsem si to teda samozřejmě zjišťoval, protože jsem měl napojení jak na tajemníka celé SPD, tak i na vedení toho severočeského kraje, tak i na vedení SPD a zjistil jsem fakta. A byla to lež od samého začátku. Protože tento člověk nikdy nebyl členem SPD, byl čekatelem. A protože porušoval směrnice zásadním způsobem směrnice a stanovy SPD jako čekatel, například tím, že byl napsán na kandidátce do parlamentních voleb asi na 14. místě v politické straně Jany Wolfové, která až po tomto pořadu a tomto článku v Aeronetu pana Jana Kopala z té kandidátky vyškrtli. To znamená, že ta strana byla poškozená, šla tam o jednoho míň, protože už ho nemohla nahradit. Byly tam lži, co se týče času. Já jsem to dával do pořádku. Já jsem tam jasně podle toho, jak jsem dostal informace z těch míst určitých, tak to bylo úplně jinak. On tam totiž napsal, že SPD dává důraz a poslouchá, co mu manipulátoři, nějaký, tam byl nějaký člověk, je to manipulátor taky, tak co jim nakuká, že jsou úplně pitomí, že si nechají nakukat od nějakého člověka nějaký lži a na základě toho velkého vlastence vyloučí. Bylo to naprosto opačně a já jsem tam v tom jednom pořadu a dá se to zase vyhledat. Byl ten pořad Dynamit a bylo to před volbami, bylo to ve středu před volbami v říjnu 2017, kde jsem tam vlastně dával tu časovou souslednost, že to bylo úplně jinak a pan VK lhal, vrdlo lhal a to nebyla kampaň proti SPD. On si neověřil fakta. On tam hovořil jako s tím, že jako by byl ve styku s vedením SPD. V té době ho nikdo neznal. Další lež. On tam vyzýval, že jim bude radit. On, nula, niemand, anonym, naprosto neznámý člověk, chce radit politické straně, úspěšné politické straně? Směšné. A další.
další a další, mohl bych tady vyprávět o všech dehonestačních kampaních od roku 2017. Snad neuplynul jeden jediný týden, měl pan VK zadání zničit a dehonestovat jednu jedinou vlasteneckou stranu v parlamentu SPD. Další věc. Abyste neuhýbali před odpovědností za chybné kroky svých poslanců, jakými byly podpisy 4 poslanců PD. To měl Okamura ani Jan Jiří Skalický, ani Radek Koten, ten vám to potvrdí zítra, prosím, tady o 19 hodin bude. A kvůli vám, našim posluchačům, bude dříve se omluvil z jednání poslanecké sněmovny jako předseda sněmovního výboru pro bezpečnost, se omluvil, dneska jsem s ním hovořil, a ukončí práci ve poslanecké sněmovně dříve, aby mohl vystoupit ve Svobodném rádiu. A tam se ho na to budu ptát. Tak, ani jeden z poslanců neřekl, z těch, co jsou tam podepsaný, ani Tomio Okamura, že tento zákon vychází z dílny SPD. Zase si to vymyslel pan VK. Naopak, původní návrh dal Hamáček a mluvil o tom minulý týden pátek Radovan Vích a bylo tam v podstatě zákaz domobrany. A poslanci SPD společně s několika poslanci KSČM a s dalšími napříč spektrem se podařilo ten naprosto zničující návrh zákona, nadstavbového zákona Hamáčka, změnit tak, že to de facto domobrany nezakazuje. Nakonec je to uvedeno v důvodové zprávě a jsou lži, a zase se objevily i v SMS-kách, že důvodová zpráva není součástí zákona. Každý soud se musí řídit důvodovou zprávou, protože ta vysvětluje vágní znění zákona, jak na něj pohlížet. Důvodová zpráva je vždycky manuál k výkladu zákona. Platí to už od římského práva. A tam je jasně řečeno, že žádný spolek v současné době, a opakovalo se tady několikrát, nesplňuje podmínky, byly tam uvedeny 3 podmínky, pro zakazovanou paramilitární organizaci, ani jediná strana. Bohužel, zemská domobrana, a teď to řeknu sprostě, se předposrala. Koncem loňského roku, když četla první návrh Hamáčkův, tak se raději rozpustila. Neudělali to vojáci v záloze, neudělali to Národní domobrana Marka Obertela. Další věc, o tom, jak dopadne pozměňovací návrhy a tak dále, to si můžeme povídat déle. Já to budu sledovat a u nás se o tom budeme s poslanci hovořit. Tak, on tady píše, aby se nepodíleli na spolupráci na zákonech, které pochází od ČSSD. Je vidět, že pan VK nikdy nebyl v politice, ani v komunálu. Protože člověk, který by byl i v komunální politice, tak by věděl, co to je za nebetyčnou hloupost a nebetyčný nesmysl tohle napsat, aby se nepodíleli na spolupráci. Za prvé, SPD se nepodílelo na spolupráci, protože SPD se snažilo a zaplať Bůh se jí to podařilo ten nesmyslný návrh Hamáčka změnit. A to je rozdíl. Spolupráce je, že si mnou ruce, že se to podporujou. Kdežto oni, tito poslanci, 4 poslanci SPD, ono jich tam bylo teda víc, ale mluvíme o těch 4 poslancích SPD a konkrétně o Zdeňkovi Ondráčkovi z KSČM, oni se proti tomu Hamáčkovu návrhu postavili. Tak proboha, jaká spolupráce, prosím vás. Jaká spolupráce? To je lež. Opět jedna lež. Píše tady dál, není možné jeden týden tvrdit, že vaši poslanci podepsali předlohu zákona, která domobrany nezakazuje, a další týden tvrdit, že vaša strana nemá se zákonem nic společného. Pane VK,
Vy jste, jestli mě, a on mě poslouchá, vy jste manipulátor a demagog non plus ultra. Já se musím přiznat, že jste velice, ale velice sofistikovaný. Asi na to máte patřičná školení. Protože, a zase vememe fakta, prosím vás. Kdo navrhl tento zákon? Pan Hamáček a jeho ministerstvo vnitra. Mají s tou předlohou zákona něco společného SPD? Vy jste někde, pane VK, četl, že by tento návrh vedle Hamáčka předkládali, ten původní návrh, předkládali poslanci SPD? Jestli jste to někdo četl, tak mi to prosím ukažte a dokažte. Jestli ne, tak je to lež. Tato strana SPD, ale ani KSČM, ale ani žádná jiná strana z poslanecké sněmovny, vyjma ČSSD, s tímto původním návrhem nemá nic společného. Teprve, když si ho poslanci dostali do ruky a zjistili, že to je de facto likvidace demobran, za kterými SPD stojí a KSČM, aspoň někteří poslanci KSČM také, tak se sešli, udělali výbor a snažili se ten zákon prosadit tak, aby demobrany nezakazoval. Tak co tady, prosím vás, lžete a manipulujete? Poslanci nepodepsali předlohu zákona, prosím vás. Předloha zákona byl původní zákon, který poslal Hamáček. Poslanci SPD se podíleli na přepracování. A tento zákon, předlohou zákona to nebyla, ale tento zákon, už hotový zákon, půjde do sněmovny. A zítra by tam se mělo to grémium rozhodnout, jestli to dá na pořad dne na pozměňovací návrhy. To se dovím pátek. A nebo možná už zítra se to dovím od pana Kotena, jestli tam v té době ještě byl. Tak co tady manipulujete? Co tady zase dehonestujete SPD? SPD s návrhem tohoto zákona naprosto nemá nic společného. To je Hamáčkova práce. Naopak, SPD a další poslanci, kteří jsou tam podepsaní, kteří se podíleli na změně toho zákona, tak je jejich velké plus, že se jim to podařilo. Jak to dopadne v těch pozměňovacích návrzích, nevíme. Ale je to opět lež a manipulace. Tak vys vás příspěvek na Facebooku s fotografií pana plukovníka Obrtela a výrok ve výše uvedeném videu. A tam se uvádí v textu dále, v nějakém tom článku, že Tomio Okamura zneužil politicky pana Marka Obrtela. Vážení, až tady dočtu tenhleten a okomentuju tenhleten výblitek pana VK, tak vám přečtu bez komentáře výrok pana Marka Obrtela. Píše, ztrácíte tím důvěru svých voličů, když se snažíte bojovat za zákon, který je neobhajitelný v paragrafu 3 v hlavě 2 od samotného počátku a není o ničem jiném, než o Hamáčkově plánu na zákaz milicí, rozumějte, domobran České republice. Opět je to lež. Několik lidí od bezpečnostního experta Jana Skalického, který na tomto zákoně se o něj zajímal, já nevím, jestli na něm spolupracoval, tak ten hned ještě předtím, než to VNNet rozvířil, tak už tady u mě v pořadu říkal, že tam o domobranách není ani slovo. Mimochodem, pan Jan Skalický tady bude ve středu tento týden a budete se ho moci přímo zeptat ve vysílání, jak to tedy je. Je to člověk, který na rozdíl od pana VK na tom ministerstvu vnitra je jako doma. Tak. Tam není ani o slovo, ani milice, ani žádné takové, tam jsou napsané jenom paramilitární organizace. Dále, nepotřebujete vědět, kdo je pan VK, ale potřebujete vědět, co je to domobrana a jak se vyvarat dalším chybám budoucnu. Pan VK se tady pasuje na Boha. On, Bůh je taky neviditelný. Nikdo ho neviděl, nikdo ho neslyšel, ale všichni v něj věří. Pan VK si hraje na Boha, na centrální mozek lidstva. On všemu rozumí. Pane VK, právě proto, že politik, jeden z nejvyšších politiků v této republice, protože místo předseda sněmovny
parlamentu České republiky je velmi vysoká funkce politická, tak se přece nebude ptát na radu, když má celý tým odborníků, jakéhosi anonyma VK. A celý tento problém vznikl z jedné jediné věci. Z anonymy se nechtí nikdo bavit. A vyzývali vás, abyste přišel sem do Svobodného rádia. A já vám říkám ještě jednu věc. Abychom byli opravdu objektivní, tak bychom zajistili i televizní přenos od nás ze studia. Protože na rozdíl od Svobodného vysílače, který nemá žádné studio, tak my máme dvě, minimálně dvě, speciálně vybudovaná studia. Se zázemím, protihlukové, tak, jak mají studia vypadat. Potvrdí to všichni hosti, kteří u nás vystupují přímo. Všichni do jednoho. A navíc se jim všem to naše studio líbí. Takže, jaký pak vyzývání do, na svobodný vysílač na Skype? Oni se nechtějí bavit s anonymem. Pochopíte vůbec to, že vy jste pro ně nula? Abyste nebyl nulou, niemandem, tak musíte vystoupit osobně. My všichni vystupujeme osobně. Nebojíme se, protože jsme chlapi a máme koule. Vy ty koule nemáte. Bůh ví, co jste zač. Proto to celé je. Vystoupit jasně a neanonymně. Jenomže na to jste vy velký srab. To vy nikdy neuděláte, protože jste posera. A nebo vám to vaši nadřízení zakazujou. Já se divím ještě lidem, kteří věří různým anonymům, kteří tady, podobně jako vy, pane VK, kteří tady manipulují s názory lidí, kteří si neumí zjistit fakta. Tak, nepotřebujete vědět, kdo je VK, ale co je to domobrana. Prosím vás, oni to přeci vědí. A vy jim budete radit, jak si vyvarovat chyb budoucnu. Zrovna vy, který jste jich nadělal, stačí si pozorně projít archiv a těch vašich chyb. Jedna z nich, když se Vladimír Putin rozhodl, že na žádost prezidenta Sýrie, legitimního prezidenta Sýrie, Bašára Asáda, že tam pošle letectvo na pomoc proti Dajíši a Islámskému státu, tak jste to byl vy, pane VK, který jste provokoval a prorokoval, že tam Rusko dostane na zadek. Tak vy jste tak moudrý centrální mozek lidstva. Jak to dopadlo? Bašár Asád, jeho syrská armáda a ruské letectvo porazili Islámský stát. Takže centrální mozek lidstva měl zřejmě zkrat, že? Tak dále. Vítek jako profesionál a moderátor Svobodného vysílače CS rád pro vás dva připraví diskuzní panel. Tak za prvé, pane VK, když vy máte přístup k těm zpravodajským informacím, laskavě si zjistěte, jaké vzdělání má ten váš profesionální moderátor Vítek. On totiž jako hudebník, jako nevidomý hudebník a učitel v hudební výchovy v lidových školách umění začal působit u nás v rádiu. Bohužel je to deprivant. A brzy začal, zneužil naši dobrotu a našeho soucitu, protože jsme s ním měli ohromný soucit jako se slepcem, a začal se chovat jako ředitel a majitel Svobodného rádia. Dokonce začal rozhodovat o tom, kdo bude a nebude naším dalším spolupracovníkem, protože na Facebooku, kam já nechodím, tak vystupoval v podstatě jako ředitel Svobodného rádia a myslelo si to hodně lidí. Jsme ho museli vyhodit, protože si začal dělat, co chtěl a měl snahu nás okrádat. Okrádat, protože žádal, a to mohu doložit i u soudu, prosím. Svědecky doložit u soudu mám tři lidi, kteří jsou ochotni to doložit u soudu. Vymáhal na nich pro sebe peníze. A takový člověk u nás ve Svobodném rádiu nemá místo. Jestli to nevadí panu Hlávkovi, protože to dělá i nadále, a zase mám na to důkazy, mám je v archivu, protože mi to naši posluchači mi to poslali, tak pane VK, vaše zpravodajská síť jaksi nefunguje. Pan Vítek není profesionálním novinářem. A nikdy nebyl. A navíc,
On není schopen díky svému fyzickému handicapu připravit diskuzní panel, protože na to prostě nevidí. Všechny pořady s vámi, pane VK, musí vysílat před prostředníka, který bere telefony, protože on to sám nezvládne. Je obdivuhodné, že on si připraví to vysílání, nahraje si to a vy, vážení posluchači, a když tady posloucháte pořady pana Vítka a máte dobrý sluch, tak v tom vysílání uslyšíte z jeho sluchátek nápovědu, kterou si připraví. A tam mu to tam říká, ta nápověda. Martin Dukát to, protože má sluch jak rys, tak to dokázal počítačem vytáhnout, že jsme to tam jasně slyšeli i my, kteří tak dobře neslyšíme. To je profesionál, pane VK. Vaše zpravodajské služby asi selhaly. Tak, ale hlavně, proč by chodili do svobodného vysílače, který je, včetně jeho posluchačů, naladěn proti SPD? Proč byste vy nemohl přijít k nám do svobodného rádia? A já vás mohu ujistit, pane VK, že bych vás ani nemlátil do hlavy, ani bych vám nedal otrávený kafe a stejně tak, jako byste přišel, tak byste odešel. Jenomže na rozdíl od všech politiků, se který, nebo lidí, kteří tady u nás vystupují a nejsem s nima zrovna úplně ve shodě, tak vy na to nemáte koule. Protože vy se bojíte se svojí identitou vyjít ven. Kdo ví, kdo vy vlastně jste? A jestliže nebude pokládat a zprostředkovávat anonym, ale reálná osoba, tam se vůbec nejedná o žádnou osobu moderátora, prosím vás. Co to tady melete, vy hlupáku jeden? Víte, jak vypadá duel? Poučte se z našeho archivu. V loni, nebo ještě před nějakým, v roce 2017, tady byl duel Okamura Skála, místopředseda KSČM. Seděli vedle sebe u nás ve studiu. A moderátorova pozice byla jenom v interakci. Jinak jsem jim do jejich hovoru naprosto nezasahoval. To je duel, víte? A jenom jsem bral telefonáty. Potom, když byla interakce. To je duel. A takový duel nabízím já vám. A ještě jednu věc. Já to nemám rád, protože jsme rádio, ne televize. Ale pokud byste byl tak statečný, jako že nejste, a přijal výzvu jak Jiřího Kobzu, tak Tomia Okamury několika nám, abyste přišel k nám do svobodného rádia, které na rozdíl od svobodného vysílače má studio, tak my zajistíme televizní přenos. A toho vy se bojíte. Tak. Ano, tady píše potom dál, že takový pořad by byl přínosem pro posluchače a nejen na alternativě. Samozřejmě, protože byste byl odhalen totiž. A to vy nemůžete připustit. A že vás nikdo nepomlouvá a nikdo nedehonestuje. Pane VK, vy snad opravdu věříte svým lžím? Víte, co se říká o lidech, kteří věří vlastním lžím? To je terminus technicus psychiatrů. Je to bájná lhavost. Takoví lidé, kteří trpí bájnou lhavostí, tak ty své lži obhájí i na detektoru lži, protože oni tomu věří. Vy jste asi taky takový bájný lhář, protože asi věříte tomu, co říkáte, že nedehonestujete SPD. Vždyť vy neděláte nic jiného, prosím vás. Nic jiného neděláte. A že nejsou dehonestace stylem a zvykem svobodného vysílače? Svobodný vysílač, vážení přátelé, má archiv. Pusťte si někdy páteční pořady s panem VK. A sami se přesvědčte, jestli se tam neustále nehovoří proti SPD. Sami se přesvědčte. Tak. To bylo o panu VK. Nezlobte se, že jsem to udělal díl, ale já jsem slíbil Tomiovi, že si to rozeberu. A kdyby mi to neříkal, tak bych to stejně udělal. Protože já nesnáším podvraťáky. Já nesnáším zbabělce. Já jsem dostal mnohdy přes hubu. Ale nikdy jsem neuhnul. Nikdy jsem neuhnul a nikdy jsem se neskovával za někoho jiného. Za celý svůj život ani jedinou. Jedinkrát. A ještě všem, kdo by to chtěli vidět, tak až budeme mít příště setkání na Velké dobré, tak můžu přinést, protože jsem si to schoval,
tak můžu přinést listinné vyhrožování smrtí, které mi chodí. Nehovořím o SMS-kách z neznámých čísel, které mě vyhrožují, že mě zbijou a že mě zabijou a zastřelej a takovýhle věci. Já se toho nebojím, protože to jsou zbabělci, já tomu říkám, to jsou klávesnicoví stateční lidé, jo? Jenom podle klávesnice. Dokonce jsem tady měl vyhrušku, že si za mnou jeden člověk přijede k nám a že mě tady zmidlí, že se nepoznám. Já jsem říkal, tak přijeďte, prosím, přijeďte pěkně. Stačí půl metru za náš pozemek a viděl by ten člověk. To by se divil. A přesto se mě za nikým neskrýváme. Nikdo. Tak a teďka, vážení přátelé, ještě musím říct jednu věc, že pan VK napadl v tom článku, že zneužil Marka Obertela a jeho fotografie Tomio Okamura. Tak jenom vám přečtu vyjádření Národní domobrany a Marka Obertela. Mimochodem, Marek Obertel tady bude příští týden v rádiu hostem Svobodného rádia Studia Beta, takže vám to řekne sám. Já přečtu, a tentokrát už bez komentáře, článek, který uveřejnil na Facebooku domobrany Marek Obertel. Dobrý večer všem. Omlouváme se, že naše stránka delší dobu zeje prázdnotou. Nikdo z nás, až na výjimky, není zrovna facebookovým maniakem a tyto stránky provozujeme spíše z nutnosti informovat nezačleněnou sympatizující veřejnost. Dobře víte, že posledních pár týdnů rozšířil vody naší politické scény tzv. Nadstavbový zákon, tedy v základu zákon stran zbraňové legislativy a jeho nadstavbou. A tou se stal dřívější zákon o domobranách, který doznal značných změn. V této souvislosti se v poslední době hovoří zejména díky AE News, tedy Aeronetu, o takzvané zradě stran SPD a KSČM a jejich představitelů. Národní domobrana má na tyto věci poněkud odlišný názor, který bude v nejbližších dnech prezentován na našem webu a zde na facebookových stránkách formou prohlášení. Nyní v úvodu alespoň stanovisko jednomu z našich členů, který se domníval na podkladě výše uvedených zpráv z Aeronetu, že SPD a jejich předseda Okamura je zrádce národa. Vedení národní demokracie si to nemyslí. A na co myslí hlavně, je neohrozitelná jednota vlastenecké scény, psáno velkými písmeny. Zde je tedy zmiňovaná odpověď a stanovisko Rady národní demokracie a koordinačního centra bude následovat. Dobrý večer. Teď je ten text. Konečně se s odstupem několika dnů dostávám k tomu, abych vám odpověděl člen Rady národní domobrany MUDr. Marek Obertel. Za zdržení se omlouvám. Je způsobeno mou vytížeností. Hned na úvod vám řeknu, že v nejbližších dnech, doufám, že hned v pondělí nebo v úterý, obdrží všichni členové Národní domobrany hromadný e-mail, který popisuje stanoviska vedení Národní domobrany k zásadním otázkám, nejen její existence. Pevně věřím, že z tohoto avizovaného e-mailu vyplynou všechny potřebné souvislosti a vazby. Již dopředu chci však reagovat na vámi zaslaný e-mail stran Okamurova provinění v uvozovkách. Možná vás tím překvapím, ale já vůbec nemám pocit, že by Tomio Okamura zneužil mou fotku nebo údaje a nevadí mi, když v dané souvislosti cituje nebo zobrazuje právě mne nebo Národní domobranu jako celek. Jak už jsem řekl, souhrnné stanovisko obdrží domobranci Národní demokracie v nejbližších dnech. Veřejnost, a to zejména tu vlasteneckou, rozdělil v posledních dnech v souvislosti s takzvaným nadstavbovým zákonem o domobranách a o zbraních Aeronet, tedy AE News. Já však považuji jejich aktivitu za protivlasteneckou, a to z několika pádných důvodů, které rozebíráme právě v uvedeném hromadném e-mailu domobrancům. Jeho podstatnou část obdrží formou webu a facebookových stránek i veřejnost. Chceme-li docílit změn a nechceme-li uváznout v osídlech novodobých otrokářů, takzvaného demobloku, musíme si vážit těch, kteří, i kdyby to nebylo úplně košer pro všechny, otevřeně vyjadřují podporu vlastenectví, národovectví a samozřejmě také národní domobraně.
A takovým člověkem bezesporu je i Tomio Okamura a celá jeho SPD, jakož i určití jednotlivci z KSČM. A mnozí další i z ostatních stran a hnutí. Velmi obtížně se všechno stručně a jasně dá vyjádřit v těchto pár řádcích, ale meritem věci a jádrem sdělení má být dnes pouze to, že není dobré naskočit na antivlasteneckou nótu sofistikovaného média, jako je Aeronet, a to hned na první dobrou. Bližší informace snad osobně nebo hromadným e-mailem našim členům nebo prostřednictvím vašeho krajského koordinátora. A nakonec, budoucnost nám dá velmi brzy za pravdu. Děkuji vám, že jste se mne zastal v dobré víře, ale věřte, že skutečnost je jiná a doufejme, že moje stanovisko se brzy potvrdí. S pozdravem Marek Obrtel, Rada Národní domobrany. A jako dodatek, který ještě patřičně odůvodníme, pro všechny, kdo se o dění v Národní domobraně zajímají. Národní domobrana pokračuje v plném rozsahu současného dění nadále. Nemáme se za co stydět a proč se skrývat. Jsme slušní lidé, dbalí platné legislativy, otcové a dědové od rodin a bráníme si pouze a jen své občanské svobody a bojujeme za svobodu a nezávislost a v podstatě zachování našeho národa a naší vlasti. A to je snad trestný čin. Marek Obrtel. Takže, vážení přátelé, toto byly dvě vyjádření. Toto nebudu komentovat, protože to nepotřebuje komentáře. A jinak Marek Obrtel tady příští týden vystoupí a můžete se ho na to zeptat přímo v interakční části toho pořadu. Zítra tady bude, jak už jsem předeslal, tady bude Radek Koten a tam ho můžete také v interakci se ptát, jak to vlastně s tím zákonem bylo. Ale já si myslím, že už to tady perfektně vysvětlil v pátek Radovan Vích. Tak, vážení přátelé, já se omlouvám za toto hodinové expoze, ale jsem požádán Tomiem Okamurou, abych vysvětlil, a to jsem ještě vlastně neřekl. Tomio Okamura a SPD odmítají hovořit s anonymem na svobodném vysílači. Tomio Okamura a další členové SPD poslanci podepsaní pod změnou zákona nadstavbového jsou ochotni se s panem VK osobně setkat v duelu nebo v truelu ve studiu Svobodného rádia Studiu Beta a já říkám, že v rámci objektivity jsme schopni zajistit i televizní přenos. Toto je stanovisko SPD. Na svobodném vysílači s anonymem a je nepodstatné, jestli bude pokládat anonymovi dotazy Jirásek anebo někdo jiný, to je naprosto nepodstatné. Podstatou celé té výzvy, opakované výzvy, bylo osobní setkání VK a politiků Tomia Okamury a dalších. Žádali o to jak Okamura, tak Kobza, tak i v podstatě Radek Ondráček. Ani jednomu z nich se tento člověk nedokáže osobně postavit do očí a zve na něco, co tito politici zásadně odmítají. Bavit se s anonymem. A to je ten podstatný rozdíl. Tak vážení, teď se podíváme, jestli přišly nějaké SMSky. Ono jich tady moc není dneska teda. Tady jste se několikrát snažili dovolat, ale já jsem upozorňoval, že nebudu brát telefony, když jsem měl toto prohlášení. Tak, teď vaše SMSky tedy. Pizza Kebab, Kaprova 13, vedle Change, v Praha 1, vidíte, další pizzerie se, teda kebabárna se objevila. Tak další. Dobrý večer, pane Kapale, i všem posluchačům. Nikdy nikomu nic zlého nepřeji, protože sám si přeji to též. Dnes zemřel předseda Senátu Kubera. Ale tento člověk stojí za islamizací Teplic a okolí.
a chystal se dál škodit naši zemi. Mlýny osudu melou a každý, ať si to přebere po svém. Posluchač, národovec Oldřich z Prahy. Ano, pane Oldřichu, já jsem na to zapomněl. Ano, o panu Kuberovi bych chtěl říct si to též, protože já tady mám, my tady máme hodně posluchačů z Teplic poměrně a tam pana Kuberu nemají rádi. Navíc jsem dostal informaci od člověka, který byl kdysi, nebo jestli stále je v radě, který jasně řekl, že to, co nechtěl Kubera, tak přesto nejel vlak, že Kubera tam vládnul v podstatě neomezeně, protože rada šla mu na ruku ze vším, co chtěl. A musíme si uvědomit jednu věc. Já když jsem četl o úmrtí pana Kubery a četl jsem si ty diskuze, tak většina lidí pana Kuberu litovala a říkala, že to byl jediný slušný politik v ODS a tak dále. Ano, byl. Já jsem panu Kuberovi neskutečně vděčný za dva návrhy. Jeden návrh prošel v zastupitelstvu Teplic a ten byl, že těm lidem v Teplicích, kteří poctivě třídí odpad, tak budou popelnice sváženy zadarmo na náklady města. To je velmi dobrá, velmi dobrý počin a za to jsem jako panu Kuberovi za Tepličany poděkoval. Druhá věc, a to je celostátní, pan Kubera byl podepsán pod změnou návrhu zákona o tom, že chodníky patří obci, do majetku obce a že jako takové se musí ty obce postarat i jejich zimní i letní úklid. Bylo to velmi záslužné, protože do té doby, když s tím pan Kubera přišel a prosadil to, tak obce postupovaly chytrá horákyně, ale vždycky tak, aby na tom byl byt občan. Uvedu příklad. Před začátkem tohoto zákona, když občan si chtěl třeba přestavovat kůlnu a nechal si složit písek na beton na chodník, tak musel jít na radnici, změřit zábor chodníků a platit za něj poměrně dost peněz každý den. Tam se jednalo podle různě velikosti ostí, obcí, ale musel za něj platit každý den, pokud to tam měl. Ale v zimě titíž občané, pokud neuklidili chodník od sněhu a někdo si na tom udělal úraz, tak titíž občané byli stíháni ohromnými finančními částkami za léčení a já nevím co ještě a pokutou za to, že neuklidili chodník. Na jedné straně obce vybírali peníze za zabrání chodníku a na druhou stranu pokutovali občany, protože to byl jejich majetek, ale v zimě to byl majetek občanů. Svinstvo non plus ultra to platilo ještě od minulého režimu. To takový režim byl. A pan Kubera se postaral a díky mu za to, já mu děkuji za to hrozně moc, že tento zákon prošel. Na druhou stranu se podívejme, a to mi taky píšete, už tady jsem měl i maily o tom, že Kubera stojí za islamizací Teplic, protože kdyby nechtěl, aby se tam rozlezli muslimové, tak by tomu mohl zabránit městskými vyhláškami. Neudělal to, naopak. V době, kdy nastoupil asi před 24 lety na radnici, tak prý, a to mám z jedné SMSky z Teplic, tam ty teplické lázně skomírali na úbytě a Kubera přes své nějaké poradce se obrátil na klientelu právě z islámských zemí, z Kataru. A natah si tam Katařany, aby teplické lázně prosperovaly. Dopadlo to tak, že dneska tam neberou tam místní české občany, protože teplické lázně, anebo berou je tam ale v omezené míře, teplické lázně okupují de facto tito Katařané, tito muslimové. Uvedu jeden příklad. V teplických lázních dostala křížkový poukaz jedna slepá dívka nebo žena, která tam měla vycvičeného slepeckého vodícího psa. Ona bez toho psa si nedokáže poradit. Všude na světě slepečtí psy ve společnosti
jejich majitelů, tedy slepců, mohou kamkoliv, kamkoliv, i do lázní. Teplické lázně kvůli katařanům, muslimům, této ženě nebo dívce, oni se byl 18, tak i když byly křížkové, to znamená přes pojišťovnu, nikoli soukromně, taky odmítli ubytovat a nabídli, že ji přešoupnou někam do jiných lázní, kde její vodící pes nebude vzbuzovat odpor muslimských klientů těchto lázní. To jsou Teplice. To je pan Kubera. Nehledě na to, že jako člen ODS souhlasil s Klausovou privatizací, která okradla český národ minimálně o 2 biliony korun. To je dneska naprosto jasné. Dobrý den, pane Kapale. Dnes jsem viděla nově otevřenou kebabárnu přímo z výlezu z metra Skalka. Dva odporné arabské ksichty. Dříve tam prodávala děvčata pizzu. Jinak je už několik měsíců kebabárna v Malešicích v Limuské ulici a v Počernické ulici tam jsou 3 arabáši. Jen celou dobu, co jsem stála na Skalce, nikdo k ním nic kupovat nešel a byla to pěkná doba. Vše nejlepší v novém roce vám přeju, Věra Fíková. Díky, paní Fíková, Věruško. Ano, já tvrdím, opakovaně tvrdím, že ty kebabárny vůbec nejsou závislé na zisku. Ty jsou placené někde z ústředí muslimského bratrstva a působí jako, bylo to krásně řečeno ve Slunce, senu, jahody, je to předvoj, je to vyslaný předvoj, aby si lidé na ty arabské ksichty zvykli, oni okukují situaci, jsou roztrkaní všude možně a jim úplně jedno, jestli tam někdo chodí nebo nechodí. Zřejmě ta pizzerie, co tam prodávala ta česká děvčata, se nemohla uživit. Uvidíte, že ta kebabárna tam bude pořád. Tak, dobrý večer, slyšíme se? Haló, slyšíme se? Haló, slyšíme se? Tak mi tady něco prská v tom pitomém telefonu a neslyšíme se, tak já to musím vypnout. Tak já to zkusím udělat ještě jinak. Tady zkusíme to tady přepíchávat, aby se to eventuálně obnovilo, ten telefon, protože s tím jsou pořád problémy. Tak já vám další SMSku. A tak nám VK s Biskou sebrali hodinu našeho času. Nejdřív tam strčili děbnára a pak zaútočili na vás. Hodinu se vám smějí, jak narušují naše rádio. Ještě zavolá uřvaná Jiřina a hodina a půl je pryč. Omlouvám se, pokud jsem se vás dotkl. Co jste, tak jsem vás platíčí posluchač. Pozdravím Jelínek Zábřeh. Pane Jelínku, já se obávám, že nemáte pravdu. Svobodné rádio se jmenuje Svobodné právě, protože hájí svobodu v jakékoliv formě. A jestliže někdo se snaží svou činností tu svobodu narušovat, tak Svobodné rádio bude stát vždycky na straně pravdy. A Svobodné Aeronet a VK pravdu neříkají. Ty jsou na to, aby ji neříkali. Takže jestli já se omlouvám, jestli jste vzal hodinu vysílání, možná jste se chtěl bavit o něčem jiném, ale já jsem to považoval za nutné a myslím, že je potřeba, aby posluchači věděli, jak to vlastně všechno je. Tak, další telefonát, na to bude fungovat. Dobrý večer, slyšíme se? Neslyšíme, ono nefunguje to. Ne, tady to praská v tom telefonu a neslyšíme se. Tak já se omlouvám, telefon mi nefunguje, nevím, co s tím je, já budu muset asi koupit jiný. Takže vemu další SMSku. Já to ještě jednou zkusím. Tak, ještě jednou to zkusím tady, jestli mi to nenaskočí, protože ono to opravdu někdy zlobí. Tyhle ty. Tak, uvidíme. Takže vemu další SMSku. Dobrý den, pane Kapale, vzpomeňte si na rok 2009, na akci Power 1 a 2, ozbrojené razie na neonacisty, na národní odpor, autonomní nad neonacionalisty a white justice.
tyhle organizace šířily, tak já teď zkusím ten telefon, jestli nám to bude fungovat. Tak, slyšíme se? Dobrý večer. Ne, ne, není to slyšet. Tady to zvoní a není to slyšet. Není to slyšet, nevím, co se děje. Budu to muset po tom vysílání na večer, to budu muset spravit, takže nevolejte, prosím vás, ten telefon není slyšet. Od té doby, co, ale v pátek to šlo normálně, tak nevím, co se děje. Tak ještě jednou. Dobrý den, pane Kapale, vzpomeňte si na rok 2009 na akci Power 1 a 2 ozbrojené razie na neonacisty, na národní odpor, autonomní nacionalisty a White Justice. Tyhle organizace šířily kromě odporu vůči tomuto politickému systému také antisemitismus. AE News šíří podobné teze a informace a nikdo nezasáhne. Projekt AE News je projekt tajných služeb. Kdyby tomu tak nebylo, VK by už byl za katrem. S pozdravem, Vlastimil. Ano, pane Vlastimile, mě taky zarazilo, když mi posíláte, já to nesleduju, tedy abych se vám přiznal, jo? Tak zaprvé v pátek vysílám, takže to nemůžu, ani nechci, ale vy mi posíláte, nebo Martin Dukát, kolikrát takové výseky. Já se taky divím, že tam je tolik antisemitismu. Velký, že židé s velkým, že malým, že a nic se neděje. Je mi to také podivné. Další SMS-ka. Tak zase telefon a zase to zkusím ještě jednou. Tak slyšíme se, dobrý večer. Dobrý večer, tady je Tomáš Zlínský. Tak zaplať pánbu, už to chodí, dobrý večer. Povídejte. No, já vám to vždycky profouknu ty dráty, mně to jde vždycky. Ano, to bude asi někde jinde. Asi, povídejte. Pane Kapale, chtěl jsem tady, celý minulý týden jsem sledoval pozorně ty ohledně toho zbraňového zákona a i dneska jsem si poslechl tady tento váš na dopisy diváku. Předně myslím, že se domnívám, že ta kauza to nevyštrachal a nenafoukl tak mainstream, ale byl to pan Ondráček, ten totiž vyzval pana VK, aby se omluvil, nebo aby, že to není pravda, tak dál na tom aeronetu. A celý zbytek potom je o tom, že do té doby si mainstream toho ani nevšiml. A celý zbytek je o tom, že ne aeronet, ale zejména Svobodný vysílač, kde pan VK dostává 3 hodiny prostor. A pan VK sám řekl, kdysi v tomto pořadu, že kromě jiného, že čtenáři málo čtou v tom smyslu, že každý web má nějaké statistiky a on si může vysledovat, jak dlouho se na těch stránkách zdržujete. A on říkal, že drtivá většina, 90% lidí nebo čtenářů čte, je tam minutu a půl. Za minutu a půl stačíte přečíst tak možná ten tučný přetisk a ty jeho články, to je zdlouhavé na minimálně 10 minut. Pokud chcete pečlivě ty souvislosti a dohromady, tak je to na půl hodiny. A proto on všechno, co píše ty články, tak potom celé rozpitvává, to je takový dodatková zpráva jak těm zákonům, kdy v těch 3 hodinách na Svobodném vysílači toto všechno rozpitvává. A tam je právě ten problém, že tam chodí spousta lidí a s tama lidi potom dělají tady tuto hru z toho a takové. A problém je další, ten, že vy jste začínali jako společné rádio, pak jste se rozdělili, ale bohužel posluchači zůstali stejní. Posluchači dneska, někteří vám férově přiznávají, že já poslouchám, víte co, a pan Luft, já poslouchám obě dvě stanice, já si vybírám ty informace nějaké, a tak dál. Vypadá to férově, ale je to někde úplně jinde. Svobodný vysílač si myslím, že krom nějakých mraků žen, které se nevyznají ve svém životě a utíkají se k nějakým ezoterikám a takovým, tak jinak nemůže inteligentní člověk poslouchat, protože to je prach obyčejná žvaníra. Nic víc, nic míň. A když už jsou tam posluchači, někteří, kteří se staví jako velcí vlastenci, jako třeba ten pán, který vám před týdnem volal, když paní Irena tam měla zase nějaké ty vlastenecké řeči, že pěkné samozřejmě, tak potom hned volal ten s tím moravskoslovenským přízvukem nebo něco
a říkal, že volič SPD, nadšený volič, vlastenec a tak dále a tak dále, tak přesně tento pán několikrát, a opět to můžu doložit, několikrát se nechal slyšet, jaké výborné zprávy pan VK nám přináší a chvála Bohu, že pana VK máme. Takže tak to vypadá teďka vlastenecká scéna. A já vám řeknu ještě jednu věc, že vy jste panu Kobzovi před týdnem sám řekl, pane Kobzo, a myslíte, že je dobré teda, to jako je špatně, že v tomto stavu a dostalo se to do té situace, kdy jste tam denodenně uráženi minimálně každý pátek a přesto tam vaši poslanci chodí. Na to též jsem upozornil pana Okamuru v březnu loňského roku, já vzpomínáte si na to. Byl jsem nazvaný lhářem a já vám teďka řeknu jména. Já jsem to schválně viděl za uplynulý rok. Mazlíková, Hyťhová, Jarošová, Hánová, Pupanová, Kobza a možná jsem ještě nějak zapomněl. A to jsou jenom ti, co chodí k tomu Jiráskovi. A já se stotožňuji s vámi, že samozřejmě toto je velmi špatně z morálního hlediska. Protože já není tak jednoduché vysledovat, kdo je VK. Ani pro pana Okamuru, ani pro vás, ani pro mě. Ale víte, co je úplně jednoduché? Udělat si pořádek ve vlastních řadách. A jestliže i dneska ještě pořád ti poslanci tam chodí a pan Kobza vám řekne, když mu řeknete, no chodí ta Mazlíková, on vám na to odpoví, no to já nevím, to myslíte, a vy říkáte, ale já to vím. A on vám na to řekne, ale ona se mě nesvěřuje. To je konstruktivní debata. Ona to je pravda, protože Jiří Kobza není člen vedení SPD a oni si neříkají, kde kdo bude vystupovat. Tam to není takhle, jako že by to bylo koordinované. Pane Kapele, já tady jde o jednu věc. Vy jste mu něco řekl a tady nemusí pan Kobza hledat, jestli je to pravda nebo ne, protože on by měl říct, no tak jestli toto je pravda, tak to je to ten průcer. Souhlasíte se mnou? A já vám řeknu, co následovalo. Po tom pořadu s panem Kobzou byl osloven, aby přišel do pořadu Svobodného vysílače panem Jiráskem a on to odmítl s tím, že nebude hovořit s anonymy. Takže teď jsem to nějak nepochopil. Potom, jakmile skončil náš pořad s panem Kobzou, tak druhý den dostal telefonát od Jiráska, který ho zval do pořadu na Svobodném vysílači, a pan Kobza to odmítl se slovy, že nebude hovořit s anonymem. Rozumím. Protože měl být jako hovořit s panem VK. A on to odmítl, že s anonymem hovořit nebude. A říkal to, co Tomio Okamura přijde sem a tady, že pan VK, že si to můžou tady vyřídit. Já to rozumím, samozřejmě toto všechno přichází s křížkem po funuse, samozřejmě z jiráskové strany, ale pan Kobza mě svým postojem opravdu nepřesvědčil. Navíc jsem mu, jak jsem vám řekl, já jsem ho upozornil na to, co se stalo, že on opravdu v vašem pozadu říkal, že se ide být za SPD a nakonec tam, když tam byl u toho hlávky teďka někdy 30.10. všichni posluchači z mojho vizit 30.10. na Svobodném vysílači v pozadu hlávky středa debaty je třeba, tak tam je pan Kobza, kdy má se zastat SPD. To by bylo první, co bych udělal. Jo? Nestalo se nic takového. Pan Kobza mě na to odpověděl, že vlastně si třídí nějaké poštu, že to možná zapadlo. Pane Kapale, jednou jsem mu to poslal, za týden po druhé jsem mu to poslal a samozřejmě chápu, že je spousta mailů a oni exponovaní lidé, že mají stejně jako vy a že to mohlo někde zapadnout. Ale jednou, dvakrát, dobrá, tak jsem to po třetí, ale ne toto, po třetí jsem poslal mail, kde panu vydržte, že mu děkuji, jak se vlastenecky chová a tak dál. Okamžitě jsem dostal odpověď, že mě děkuje. Takže víte, ono je dost pochybné, jestli to, navíc on v tom ještě jak to komentoval, tak byl zaskočený a nakonec se vlastně dá říct, že on ten mail četl. Akorát nevám. A přitom stačí říct, ano, byla to chyba. Nic víc, tak to je vlastenec. No, já vám můžu říct, že už tam chodit nebude. Nikdo by tam neměl chodit, pana Kapele. Ne, nikdo z toho SPD, to je devalvuje tu stranu, podle mě, naprosto.
A místo toho se ozvou všichni tady posluchači a začnou vám vykládat, jak já jsem skončil na svobodném vysílači. No proč? Proč jsem se jedině ozval proti těmto humpárnám, jo? A když přemýšlejí pan Chytra, nejlepší pořady nebo jedny z nejlepších jsou s panem Chytrou. A protože proč? Protože jsou to archivní věci, i tam se dá sem tam asi něco sfalšovat. Ale určitě je to věrohodnější, než si hledat zprávy, které kdo kdy na internetu uveřejnil, když se dobře ví, že dneska na tom internetu každý potřebuje, aby byl čtení, aby měl ty lajky na Facebooku a tak dále a tak dále. A udělá všecko proto to taky ten internet tak vypadá. Já jsem už před 2 lety napsal, že internet je nejmocnější nástroj globalistů a je to pravda. A tak já jsem chtěl tady všem těm lidem poradit, je to úplně jednoduché. Pan Chytra ještě, když jsem to odbočil, pan Chytra tam řekl, když se kdo si ptal tam v tom pořadu minulý týden, tak cože bychom měli my jako obyčejní lidi dělat, a on řekl, dívejte, musíte dělat to, co třeba pan Kapal má rozhlas, tak vysílá a takové snaží se, já se tam šťourám v archivech a každý trošku to aspoň narušíme nebo něco. Proč posluchači v tom tříhodinovém, ti vlastenci všichni v tom tříhodinovém pořadu z SV, z VK, proč tam v té hodině, kde je to s posluchači, interakce, proč tam jeden za druhým nevolají a jenom prostě tam řeknou to svoje, tu lumpárnu, samozřejmě během 10 vteřin budou odpojeni. Ale hned potom tam bude další a řekne to samé, zkrátka jim tu hodinu otráví. Ne, za tu dobu se tam nikdo nikdy neozval. A vzpomínáte si, když, to jsou vlastenci, vzpomínáte si, když přicházel do pozadu zpátky pan Joe Doležal. Všichni byli nadšení. Všichni, neslyšel jsem ani jedno negativum, že by řekl, no prosím vás, proč se nás voláte. Všichni, vynikající, to je dobře, že ho zase uslyšíme. Pak tam byl 2 měsíce, 3, a skončilo to, jak to skončilo. A co se potom stalo? Všichni, no konečně, že tady není, mně se to vůbec nelíbilo a tak dále, a tak dále. Takže víte, asi, asi tak to jsou počty, no. Jasně. Pane Zinský, poslední... musíme skončit, protože už je to moc dlouhý. Přesně, ano, ano, mějte se, držím palce. Mějte se, naschle. Tak já vemu tady rychle ty SMSky. Srdečně vás zdravím, vážný pane Vladimíre. K poslechu jsem se dostal až nyní, pokud jste tedy o tom hovořil, omlouvám se, pokud nezajímá mě váš názor na situaci po skonu pana Kubery, kdo ho asi nahradí ve vedení Senátu a zda jeho skon aspoň přibrzdí muslimizaci Teplická a v severních Čech. Jirka z Pardubice. Tak já se domnívám, že takhle, kdo ho nahradí, vůbec nevím, protože poměry v Senátu jsou podle mě, aspoň z mého hlediska, nejasné. Já se domnívám, že to každopádně nebude pan Drahoš, protože podle pana senátora Doubravy, tak ten tam vůbec nevystupuje, on to totiž nějak neumí. A myslím si, že tam bude zvolen do funkce předsedy Senátu ten zastupující senátor, jehož jméno taky vůbec neznám, protože byl neviditelný. A co se týče muslimizace Teplic, tak s tím se nic nestane, protože už je to rozjeté. Pan Kubera tam 4 roky už nebyl jako primátor. Už byl jenom jako senátor. To znamená, že ten následník, co tam je, ani nevím, kdo to je, takže jede přesně v jeho stopách a muslimizace nebo islamizace Teplic bude nadále pokračovat a řekl bych, že to bude ještě horší. Tak. Dobrý večer. Pan VK si bude svoji anonymitu chránit. I jeho hlas je modifikovaný. Máte pravdu? Je modifikovaný, aby se nedal poznat ani podle hlasu, ano. Reálně setkání se s PD nevidím, bohužel jako pravděpodobné. Jedině ten přenos po Skypeu by se snad mohl uskutečnit, pokud by vál pan VK měl odvahu. Zdraví Mirek. Pane Mirku, ale to je právě to, co SPD odmítá. Ona se odmítá bavit s anonymem. Pokud nemá tolik odvahy, aby tu anonymitu odhodil a přihlásil se ke své tváři a ke svému jménu, pak veškeré informace od anonyma jsou irrelevantní. Mohou být, ale nemusí být pravdivé. Může si vymýšlet, může lhát, může cokoliv, protože jako anonym si to může dovolit. A tak se domnívám, že po tom Skypeu se SPD s panem VK nespojí.
Další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Pan Kapal? Ano. Dobrý večer, pan Kapal. Tady Zdenek z Českého Těšína. Zdravím vás a celou naši rodinu. Chtěl jsem říct, ohlásit, že v Českém Těšině vedle Kauflandu je kebabárna nová. Další, ano. Ano. Další a je to jako v pizzerii. Je tam jenom taková malá cedulka, aby to nějak nebylo vidět a je to tam. Rostou nám ty kebabárny jako houby po dešti. To je přesně no, to, jak se to dělalo v západní Evropě. Je to takový, jak jsem to už říkal, předvoj, aby si tady zmapovali ty Arabové, aby si zmapovali situaci. Bohužel. Ano. Tak nebudu otravovat, ať je zase mají další proslov. Naschledanou. Naschledanou. Tak další SMS-ku vemu. Dobrý večer, pane Vladimíre, a všem posluchačům Svobodného rádia. Dnes oslavuji úmrtí pana Kuboru z důvodu jeho islamizace Liberce. A Teplicka vůbec. Teplicka, ne Liberce, ale Teplicka. Pro mne je tento člověk vlasti zráce, který prodal pozemky budoucím vrahům. Pozdravem a přáním hezkého večera vám a všem posluchačům přeje Svobodného rádia, přeje Leoš Budský. Ano, ne Liberecká, ale Teplická. Tak tam došlo k překlepu. Dobrý večer, už toho VK netrapte, on je přece nesmírně užitečný. Minulý pátek, prvních 20 minut, to byla vysoká škola demagogie. Vzděláváme se tím, už ji všude dokážeme dobře rozeznat. Jinak pan Vítek si už taky chystá plínky a snaží se držet zpět. Jinak Demortius nihil nisi bene. Zdraví Denisa. Víte, kdyby oni ti mrtví byli skutečně mrtví a neškodili by, tak o nich by bylo vždycky jenom dobře. Protože Demortius nihil nisi bene, o mrtvých vždycky jen dobře. Tak tomu další SMSku. Dobrý večer, pane Kapale. Já to mám snadné. Poslouchám občas pana Lichtnera a Hudia, teď už ne, protože odešel, a Svobodné rádio, tečka. A nějaký pan V, K, mě nezajímá vůbec. Nehodlám ztrácet čas. Mějte hezký večer, Marian K, Severní Morava. Pane Mariane, já to taky neposlouchám, protože já jsem ho zažil na vlastní kůži a vím, že to je manipulátor, takže ho taky neposlouchám. Jenomže některé informace mi posílají naši posluchači, nebo Martin Dukát, které se týkají nás. A já jsem se rozhodl po poradě Svobodného rádia, že nebudeme potichu. My jsme se k tomu nevyjadřovali, ale my proti tomu budeme bojovat stejně tak, jako bojujeme proti islamizaci České republiky. A on jí napomáhá. De facto, protože rozsévá rozkol. A hlavně on se snaží voliče odloudit, odehnat od jediné vlastenecké strany. Já kdyby byla dělnická strana v parlamentu, tak stejnou, já podporuji dělnickou stranu stejně jako SPD a Tomáš Vanda se stejně jako Tomia Okamuru. A kdyby se tam dostala do toho parlamentu dělnická strana, tak ji budu taky podporovat. A podporoval jsem i KSČM, pokud se chovala jako vlastenecká strana a podporují členy KSČM, kteří se tak chovají. Bohužel jsou jenom jednotlivci. KSČM jako organizace, jako strana kolaboruje s hnutím ANO a v podstatě tam svůj program vůbec neprosazuje. Ale i přesto já sem zvu některé členy KSČM, o kterých vím, že jsou vlastenci. Například tady bude v pátek pan Zdeněk Ondráček. Tak tady další SMS-ka. Hezky podvečer, pane Kapale, další kebabárny na Jižní Moravě. Rosice u Brna, u Lidlu a Rousínov přímo na náměstí. Nejhorší je, že když mluvím se svými známými, tak ať tam ten blaf nechodí jíst, že tím akorát podporují za muslimení naší krásné vlasti a 10 korun z každé porce jde na výcvik a zbraně těm primátům, tak sklízím akorát výsměch, což mě neuvěřitelně štve. Lidi, pokud jim někdo vyloženě fyzicky nemákne na gauč, lahváče a knedlíky, tak neuvěří. Je mě z toho smutno. Moc vás zdravím a fandím celému Svobodnému rádiu. Jste skvělý, vydržte ten tlak na co nejdéle. Moc vás tato replika potřebuje. S pozdravem, Petr Rousínov. No tak ten tlak tady je, protože já každý den takové ty urážející maily, které se mně posílají ty sluníčkáři, tak já to házím do spamu, protože oni mají jeden cíl, jediný, aby mě tak znechutili,
že bych si řekl, hele, je ti to vůbec v těchto těch letech ještě zapotřebí? Ale já si myslím, že to zapotřebí je, tak to házím do spamu, aniž bych to čet. Tak vážení, poslední SMS-ku, kterou dnes přečtu. Ještě jednou dobrý večer. Potvrduji, že Svobodný vysílač, který šíří dezinformace a kde je k tomu prostor, je pro mě to médium nedůvěryhodné. Takže to je, vážení, všechno. Já se s vámi pro dnešek musím rozloučit, protože teď předám vysílání studiu Kladno, aby do 19. hodiny vám pustil nějaké písničky, protože já se musím spojit s panem docentem Valenčíkem a kdybych hrál já odsud ze studia, no tak by to bylo slyšet do vysílání. Takže já se s vámi teď loučím a v 19 hodin se budu těšit na slyšenou. Pustíme jenom tu písničku a ona nebude celá, protože předám vysílání.